My dneska vítáme občánky a je to po několikáté s takovou krásnou tradicí, což je i sázení stromků a zrovna dnes sázíme u lesoparku u našeho jezírka. Takže já si myslím, že rodiče můžou teď pozorovat, jak roste stromeček a porovnávat i růst stromečku s dítětem a věřím tomu, že naše děti, co jsme přivítali do Černovic, budou šťastní, zdraví a popřála bych jim, aby byli prostě ti nejlepší a šťastná rodina. Tentokrát je to asi poprvé na vítání občánků, kdy nám úplně 100% nevyšlo počasí, ale to si myslím, že vůbec nevadí, protože to vítání občánků děláme vždycky dvakrát ročně na jaře a na podzim. Je to taková opravdu radostná událost vidět ty rozradostněné děti, ty rozradostněné rodiče a já samozřejmě si přeji i hlavně těm dětem a těm rodičům, aby byli v životě šťastní, aby jim děti dělali jen a jen radost a aby rostly jako z vody. Máme prvního syna a bylo to naše první vítání, takže zatím nemám žádné zkušenosti, ale moc se nám to líbilo. Mně se to dneska strašně líbilo. Prostě to bylo super a jsem ráda, že zasadím třešni. Doufám, že to nějak udělám.